Čapky, já vás vítám u kasinový holky a dneska to pojmeme zase trošku jinak, zábavněji. A dneska jsem se rozhodla, že vám ukážu, jak tady vlastně ve Vegas sloty vypadají a eventuálně vám řeknu pár zajímavostí, na který byste teda měli být připravený, pokud se teda chystáte do Las Vegas a celkově asi i do Ameriky, protože jsem tady letos byla třikrát a docela je tu draze. Takže sdílejte, klikněte na follow, budu hrozně ráda, přidejte se na Telegram, který je dole pod videem, až nás tam bude 500, začnu dávat takzvaný giveaway, to znamená, že 10€ poukazy na to, abyste si mohli zahrát sloty mých partnerských kasínek a vyrážíme teda na tour po kasínu. Konkrétně jsem teďka v Palms kasínu, ale všechny ty kasína vypadají stejně, hráli jsme i v Bellagio, hráli jsme v dalších kasínech, i v downtownu, i ve Vegas, tady nahoře, teďka jsme teda na stripu, konkrétně teda v tom Palms resortu a předtím jsme teda byli v Plaze. Ten downtown tak je takový trošičku víc klasický, ale a tady je to takový modernější, ale rozhodně stojí za to, když sem pojedete z pár dní strávit třeba tam a pak se přesunout sem na strip, kde je vlastně třeba Caesars Palace, Bellagio a tak. Ale jdeme na to. Pak tady máte hodně slotů a la jednorukých banditů, kde vlastně taháte za páčku, když hrajete. Hraje se tady teda s jedním dolarem a většinou teda máte vypsáno, když trefíte, tady samozřejmě stejný ty žetony, pak tady to je zrovna teda Wheel of Fortune, takže se dostanete vlastně do slosování, tady točíte vlastně kolem. Jsou to takový ty klasičtější automaty, ale upřímně moc výherní nejsou, tak asi skončili jsme na nich hrát asi za $200, ale úplně asi ne, no. Ale pak, když samozřejmě trefíte ten jackpot, tak je to síla, spíš tady ty maty teda hrajou starší lidi, nebo můžete u nich často vidět starší lidi, mají tady cigaretku, drinčiček a prostě hrajou. Tady ten slot, nebo tady ten typ slotu je teda konkrétně můj nejoblíbenější, protože my takový prostě ani v online kasínech nemáme, jo. A poradím vám takový trik, když si chcete zahrát takovýhle slot, tak vždycky koukejte, jestli je naplněný ten bonus. Tady vidíte, že je několik druhů bonusů a vy tady můžete jakoby odemknout, jo. Takže když tady koukáte, tak vidíte, že jackpot už je docela poměrně naplněný, ale ten se naplně teda už, budete si to takhle ošát. Tady ten teda už někdo vyčerpal, protože vidíte, že je úplně na dně a tady ten je tak jako ve střední cestě, jo. Tady vlastně nesbíráte sketry, ale sbíráte takové kamínky a plníte vlastně tady ty baňky. Jakmile tu baňku naplníte, odemkne se vám bonusový kolo, každý je jiný tady to, tak běží vám pak tady takový penízky, ty se tady zaseknou, vždycky máte 3 bonusový kola. Jakmile se vám ale zasekne něco v té síťce, funguje to na bázi třeba Big Boss Bonanza, znáte to, Hold and Spinner, kde vám běží ty, v té síti ty korunky, tak takhle přesně to funguje. A máte tam jakoby nějaký částky, tady ten, když vám tam padne modrý kámen, tak se to vlastně všechno sebere, ale ty, zůstane vám to a zase máte další 3 kola, takže prostě hrajete dokavať se vám zaplňuje ta síťka. Jakmile něco chytíte, máte znova 3 kola. Tady ten, zase když vám tam padne v tom bonusovém kole zelený kamínek, tak se vám přičte nějaká hodnota, třeba já nevím, $5 na každý ten žeton, co už tam máte a pořád se vám vlastně zvyšuje ta výhra. A když trefíte jackpot, tak pak hrajete o tady ty bonusy. Takže se vám ta síťka se vám zvětší vlastně na celou tu obrazovku a padají vám tam bílí ty kamínky a taky žetonky samozřejmě s nějakou výhrou. Jakmile vám tam teda padne ten bílej kamínek, tak tady jsou takový puntíky a tady musíte sebrat buď 3 mini oranžový, 3 minor, tady ten je taky na 3. A musíte vlastně vyplnit všechny 3 ty kamínky, pak vyhráváte teda ten jackpot. Ale ne vždycky ho teda vyhrajete, my jsme zatím trefili mini a minor a skoro ten major, ale ten se nám nepovedl, protože samozřejmě zase hrajete s nějakýma částkama tady. Ty částky jsou různý, my hrajeme samozřejmě s 80 centama jakoby s tou nejmenší částkou, abyste se udrželi, jo. Tady pak samozřejmě můžete hrát s vyššíma částkama a myslím si, že největší sázka bývá kolem 20, maximálně $30 za otočku. Samozřejmě potom máte větší šanci chytit ten jackpot a zároveň se vám přičítá třeba nejenom ten jeden kamínek do toho, ale třeba vám tam padnou rovnou 3. Každopádně je to můj nejoblíbenější slot, tady na tom jsem strávila hrozně dlouho.
A když se podíváte, tak tady bych třeba mohla pokračovat, protože bych věděla, že půjdu do toho boostu a že třeba brzo odemknu ten jackpot. Zatímco když máte tady, vidíte, tak ty jsou vybraný oba dva. A ten jackpot je trošku naplněný, ale na toho fakt potřebujete hrozný kamínko, abyste ho odemkli. Takže tady to je třeba pro mě teďka slot úplně nezajímavý a nepokračovala bych tady. Výhoda teda slotu tady je taková, že vy si můžete vyčíhnout slot, kde už někdo hrál, kde eventuálně naplnil všechny ty tři bonusové kola a potom vlastně navážete na tu jeho hru s tím, že to můžete vybrat. Takhle se mi třeba včera povedlo udělat z $20 asi pomalu skoro 300, ale pak samozřejmě jsme to tady nechali. Tady vidíte vlastně taky tu jackpotovou hru, ale je tady jenom jeden ten hajzlik. Takže vlastně sbíráte penízky do něj a až se vlastně naplní, tak vás to pustí do bonusové hry a potom soutěžíte o tady ty jednotlivé bonusové hry, takže prostě je hrozně zajímavý. Vůbec netuším, proč my, já jsem se teda snažila to najít online, jako i v Čechách, jestli máme možnost si zahrát. Zatím jsem je neobjevila, takže jestli někdo budete vědět, dejte mi, napište mi do komentáře a já budu hrozně ráda. Tady teda můžete vidět klasický výherní automat, kde vlastně musíte chytit tři skety. Je tady teda hrozně populární, zase hrajete o různý ty jackpoty, to v těch Čechách nemáme. Takže když chytíte bonusovou hru, tak tady ten mi zrovna připomíná Wolf Gold, jo, tady ten automat. Takže samozřejmě máme dost podobný nějaký ty sloty, ale fungují na trošičku jiný bázi, takže potom tady se prostě vždycky hraje o nějaký ty jackpoty. A takhle tedy to kasino vypadá, teď jsem natrefila na kousek, kde vlastně nejsou vůbec žádní lidi, takže máte takhle tady prostě stovky a stovky slotů, můžete si prostě vybrat, můžete si všechny projít, je jich tady fakt hodně a pak tady máte vlastně stoly s živou hrou, ale ten teďka natáčet nebudu, protože by mě asi vyvedli. Tak, tady už můžete vidět, že už to boostí, že kdybychom tam třeba ještě poslali jeden, dva kamínky, tak tady ten exploduje a tady ten, že někdo vybral akorát, takže je prázdňoučky. Podíváme se zase na stav těch ostatních, taky vidíme, ty dva jsou furt prázdný, tady akorát ten jackpotovej, ale ten prostě trvá strašně dlouho. Najdete teda tady takovýhle klasický prostě herní automaty, kde si můžete vybrat, jestli si chcete zahrát poker, máte tady blackjack, baccarat, pak tady často bývá i třeba ruleta, ale to vám ukážu ještě zvlášť. Takže to jsou takový ty starší herní automaty, které tady můžete nalíst, můžete si tady klikat. Dá se tady hrát třeba jenom s jedním dolarem. Tak ještě jednou. Tady to jsou teda taky ty klasiky. Většinou je to Megabucks, tady to je trošku jiný brand, je nějaký Triple, Double Games. Tady vidíte, kolik musíte teda nazbírat vlastně těch znaků, abyste dostali nějakou tu výhru, jo? Tady se pak samozřejmě už hraje to jackpoty a ten nejvyšší. No, teďka není tak velký, občas tam bývají i miliony, jo? A takhle vlastně vypadají, jsou to normálně jednoruký banditi, kde si zastřílíte. Pak tady třeba vidíte, že máte kosky, takže konkrétně jako každý hráč tady má svoje kostičky, který prostě vám házejí různý počet a vy už tady zase sázíte a operujete vlastně váš stoleček na čísla, na všechno a potom se vám to tady takhle jede. Pak tady samozřejmě máte živý stoly. Já musím být opatrná, protože už je tady spousta lidí a nechci zase natáčet nikoho, takže jako nehodí se to samozřejmě, takže točím samozřejmě ty prázdný. Vždycky fungují nějaký stoly, teďka je tady teda odpoledne, třeba kolem 5. hodiny, tak to ještě není plný, ale potom jak odběde ta 8. 9. večer, tak je to kasino úplně totálně narvaný, všude jsou plný stoly, přicházejí servírky vás tady obsluhovat, je to super, takže tady máte zrovna blackjack. A přesně takhle jsou i rulety. Tady zase teda můžete vidět klasický jako progresivní jackpoty. Jak jsem říkala, vidíte, každý ten slot je naplněný trošičku jinak. Tady vidíte, že už máte eventuálně šanci získat tady ten bonus. A zase sbíráte nějaký penízky, tady to třeba patří do červeného, zelený patří do zeleného. Jo, takže vám takhle za tu hru a zase sbíráte a tady máte pak, kolik eventuálně můžete vyhrát. A tady zase máte krásnou ukázku teda těch jackpotových her, tady ty jsou třeba úplně vybraný, prázdný. Tady vidíte, že máte třeba už naplněný ten zelený a můžeme to obejít ještě z jedné strany. A tady ty taky vidíte, že tady někdo hrál a že měl teda asi hezkou výhru. Tady máme další slot, který je hrozně tady taky pěkný. Tady ten slot zase funguje na bázi, že samozřejmě tady, když trefíte Frankensteina,
a takový jedno logo, tak, tak tady vlastně vyhypujete tady ty hry. A jo, přesně tady to, tady to trefíte, trefíte tady Frankensteina, jo, můžete to trefit dvakrát, třikrát, on to začne úplně křičet, it's alive, a tady teďka každý ten Frankenstein má nějakou cenu, jo, a zase sklízíte, sklízíte tu výhru, takže tady vlastně se dá říct, že to, že v průběhu už hry, tak, tak sklízíte.